Vážně by mě zajímalo, jestli potom dětství v tehdejším sovětském svazu, po té mamince samozřejmě, která nebyla ruška, ale gružinka, tak jestli prostě máte takové zostřené vnímání toho, co se kolem Ruska děje, jestli vás to zajímá víc nebo méně. Jak to máte? Já tomu to asi drzost říct, ale já tomu jako rozumím víc, než bych rozuměl problematice Spojených států amerických. To jako určitě. A rozumím tomu spíš srdcem, protože rozumím ty nátuře. Takže jsem vždycky zítřený a přiznám se vám, Báro, že i tajně v noci si pouštím, mám satelitní televizi, tak si v noci dám satelitní Program e, ruské televize a vydržím to tak 15 minut, a pak lítaj sklenice do obrazovky. To znamená, váš vztah k dnešnímu rušku je hodně kontroverzní. Dá se to takhle nazvat? Hodně kontroverzní a jako by se nic nezměnilo. Na jednu stranu vám musím říct, a teď to musíte pochopit správně, ten Putin, ten neobvyklý zvíře. To, jako, to nemůže dělat každý. To je člověk, který má v sobě nějaký, já nevím, jestli hamletovský nebo shakespearovský dar v něčem, co málo kdo z nás má. Vždyť se podívejte na jeho mimiku. Já jako herec studuju mimiku lidí. Tohle to. Já teď mluvím o, ruském ruským prostředí. Podívejte se na Žirinovskýho. To je blázen. Ukřičený blázen, podívejte se na jiný lidi, a mezi něma se pohybují normální, rusové, vzdělaný, všichni, a mezi něma jsou tyhle ty lidi. Putin, ten nehrne ani brvou, to kam se, kam my se vůbec. No, a není to výcvik právě z služeb? Aby Jasný, nehnul no, brvou. jistě, to bude především no. výcvik z služeb, ale ten na to, jako Nevím, kdo by u nás mohl. Třeba kdyby měl ho někdo stvárnit jako herecky. Já myslela, že si budete říkat, nevím, co by se stalo, kdyby někdo takový byl u nás v politice. U nás v politice je řada politiků. A víte, já vždycky přistupuju ke všem politikům a ke všem činitelům vždycky jako herec. Vypínám si jeho zvuk. Vždycky si vypnu zvuk. A sledujete jenom tu mimiku. Jenom tu mimiku. A často vlastně odhalíte daleko víc než tu vatu, kterou tam pán říká, nebo paní. A hodně vám to o něm řekne. To si někdy zkuste. A ono to chvilku nudí. A po 15 vteřinách se vám ten člověk krásně vykrystalizuje. A vidíte. Kdo je?